Ahoj děti, podíváme se na stranu 53 na úvodní žlutý rámeček. Je nadepsaný povrch kvádru, tak se do toho dáme. Povrch kvádru získáme, když sečteme obsahy všech jeho stěn. Značíme ho velkým písmenem S. Prohlížím si kvádr, je popsaný, rozměry jsou v centimetrech. Takže výška toho kvádru 1 cm, takhle šířka 2 cm, takhle dohloubky 3 cm. Zde je jeho síť. Kvádr má 6 stěn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tři dvojice stejně velkých protější stěn. Tato dvojice protější stěn, zelená. Modrá, no a tohle vypadá jako červená, nějaká, nějaký odstín. Dobře. Obsah jedné stěny vypočítáme s rovná se a krát b. To je obsah obdelníků, když vynásobíme sousední strany. Takže obsah zelené stěny s z, tato stěna 2 cm, 3 cm. SZ rovná se 2 cm x 3 cm, rovná se 6 cm čtverečních. Obsah modré stěny. Tady, takže takhle 1 cm, a tohle je stejné s tím, takže 3 cm. SM rovná se 1 cm x 3 cm, rovná se 3 cm čtverečné. A ještě obsah červené stěny. Takže takhle dva, takhle jedna, anebo obráceně. SČ rovná se 1 cm krát 2 cm rovná se 2 cm čtverečné. To máme obsahy těch jednotlivých obdélníků, které se vyskytují v celé té síti. No a nyní sečteme, jak to tady je napsáno, sečteme obsahy všech jeho stěn. Takže s rovná se zelený, zelená stěna je tam dvakrát. 6 cm čtverečných plus 6 cm čtverečných. Modrá je tam taky dvakrát. 30 plus 3 cm čtverečné plus 3 cm čtverečné. Červená stěna zase dvakrát. 2 cm čtverečné plus 2 cm čtverečné. Takže, když jsou tam dvakrát, tak to můžeme sečíst ty stěny a vynásobit dvakrát na jednou. Takže dvakrát závorka a v závorce ty jednotlivé typy 6 cm čtverečných plus 3 cm čtverečné plus 2 cm čtverečné. S rovná se 2 x 11 cm čtverečných, S rovná se 22 cm čtverečných, což je povrch tohoto našeho kvádru pozor, při výpočtu musí být rozměry stran uvedeny ve stejných jednotkách. Tak budete si to pamatovat? Jestli ano, tak to vyzkoušíme v dalších videích, kde budeme počítat povrch kvádru.